Zdravím všechny milovníky kvalitního čtení u mého nového videa, ve kterém se podíváme na knihy, které jsem si zakoupil v měsíci dubnu. No a na to, že máme teprve polovinu měsíce, tak už mám tady pěknou hromádku nových knih. Tak se pojďme podívat, jaké knihy jsem si pořídil. Takhle vypadá hromádka nových knih a pojďme rovnou na první knihu, kterou jsem koupil hnedka začátkem měsíce dubna v levných knihách. Já tam původně se šel podívat, zdaliž pak nebudou mít nějaké nové beletrizované životopisy, neměli, ale přátelé, objevil jsem knihu od Jana Tománka Lustr pro papeže. A za krásných 49 korun. Ona totiž ta kniha, to je tady vidět, má poškozenou obálku. Ale obsah rozhodně poškozený není a vlastně v knihovně bude stejně vidět jenom hřbet, tak jsem si říkal za 49 korun, tam tuto knihu, která byla hodně opěvovaná, nemohu nechat. Pokud se nepletu, tak by to měl být vyprávění nebo příběh, který se odehrával v 70. letech v nějakém vězení nebo lágru, tady u nás normalizační lágr, už to tady vidím, dokonce skutečný příběh z pekla normalizačních lágrů. Tak uvidím, jak se mi to bude líbit, ale byla to kniha opěvovaná, no a za 49 korun, přátelé, to jsem tam nemohl nechat. Tak to byla první zakoupená kniha. Nedávno jsem dočetl, nebo začátkem dubna jsem dočetl knihu od Agáty Christie Muž v hnědém obleku. A to byla poslední nedočtená Agáta Christie v mé knihovně. A tak jsem si říkal, musím se podívat po nějakých nových Agátách, které jsem ještě nečetl, ať mám co číst. Já mám totiž v plánu, že bych si pořídil všechny knihy, které Agáta Christie kdy napsala. No a tak jsem rozjel pátrání po Agátách a jako první, když chci kupovat Agátu Christie, tak většinou jdu rovnou na stránky knižního klubu a tam se objevil Agátu, kterou jsem zatím ještě nečetl. Záhadný pan Quinn. Tak to byla první Agáta, kterou jsem ulovil. Důvtipné zápletky, napínavý děj a nečekaná rozuzlení. No uvidíme. 80 detektivních románů a sbírek povídek, takže 80. Musím se podívat, kolik jich doma mám. Pan Harley Quinn se zjevuje, či mizí naprosto nečekaně a do běhu událostí zasahuje téměř nepostřehnutelně. Zanechává však za sebou zcela změněné či znovu rozehrané osudy lidí, živých i dávno zemřelých. Ne nadarmo sám sebe nazývá obhájcem mrtvých. Povídky s panem Quinnem mají sice melodramatičtější atmosféru, nechybí v nich však pro autorku nejzásadnější ingredience – úkladná vražda. Ať už mrtvola tvoří zákyší v salonku starobylého rodinného sídla, nebo je obklopená mondénním prostředím přímořských letovisk s luxusními hotely, kde krásné dámy šustí nákladnými robami a skrývají tajemná tajemství. Tucet příběhů vydaných souborně v roce 1930 spojuje nejneuchopitelnější hrdina, jakého Agáta Christie stvořila. Tak to vypadá na povídky. Nevadí, i tak se na knihu Záhadný Quinn těším, protože všeobecně mám Agátu rád. No a když už jsem byl na knižním klubu, to byla teda jediná Agáta, kterou tam měli, kterou já doma ještě nemám, tak jsem si říkal, že bych měl k objednávce přihodit ještě nějakou knížku, když už ke mně tedy ta pošta pojede. A vzpomněl jsem si, že jsem dost často viděl tak na BookTube tento komiks Nesnáší pohádkov a přiznám se, že já jsem do této chvíle žádný komiks nikdy nečetl, takže já vlastně ani nevím, jak budu reagovat, jak se mi to bude líbit, ale vypadá to, že to bude nějaká velmi zábavná, humorná jízda pro dospělé čtenáře. A tak jsem si říkal, zkusím to. Obrázky vypadají velice zajímavě, tak uvidím. Takže mám Nesnáší pohádku v číslo 1 a pokud se mi bude líbit, tak možná budu pokračovat. Toto je opravdu můj první komiks v mém životě, který budu číst. Tak jsem zvědavý, co na něj budu říkat. Tak to byl knižní klub.
Po knižním klubu jsem následně pátral po dalších knihách Agáty Christy, až jsem došel na stránky Knihobota, kde jsem objevil dvě další Agáty. První se jmenuje Hodiny. To je kriminálka, která vypadá, že bude velice záhadná, posuďte sami. Sheila Webová, zaměstnankyně Cavendishské agentury pro sekretářské služby, je vyslána na práci ke slečně Millicent Piedmarshové. Když vstoupí do obývacího pokoje na udané adrese, nalezne v něm nejprve neobvyklý počet hodin a poté mrtvolu muže. V tomto okamžiku přichází majitelka domu a Sheila zjišťuje, že slečna Piedmarshová je nevidomá. Ta však tvrdí, že o žádnou sekretářku nežádala a rovněž kategoricky prohlásí, že v pokoji, kde ležela mrtvola, má pouze dvoje hodiny, kukačky a vysoké stojací pendlovky. Obětí v tomto detektivním příběhu Agáty Christy je člověk, který přišel, aby se nechal zabít. Složité zjišťování okolností vraždy vede policejního inspektora Harkastla a jeho přítele Colina Lamba bizarní ulicí, v níž sousedé vědí jeden o druhém úplně všechno. Zdánlivě bezvýznamná věta může být k řešení nejblíž. Vše složité je ve skutečnosti jednoduché. Jen musí člověk umět naslouchat a přemýšlet, radí Hercule Poirot. Přestože je vzdálen od místa činu, v pravý čas pomůže tápajícím vyšetřovatelům dobrat se rozuzlení. To vypadá, že bude velice zapeklitá detektivka, takže už se na ně moc těším, to jsou Hodiny. No a druhou Agátu Christy jsem objevil v trochu jiném vydání, takovém starším vydání, a je to kriminálka Vydělaj sem vraždu. No a co se píše o této knížečce? Během dětské maškarní zábavy ve starém domě Drakeových s krásnou zahradou dojde k surové vraždě 13-leté dívenky. Joyce se stala osudnou lež a vychloubání. Případu se naštěstí ujímá znamenitý detektiv Hercule Poirot. Mnohonásobný vrah se už ale chystá k dalšímu násilí, nebo se dopátral, že došlo k tragickému omylu a že skutečným svědkem byla trochu podivínská kamarádka Miranda. Hrozící nebezpečí už ale také rozpoznal slavný detektiv a musí napnout všechny síly, aby dívku, která na sebe nevědomky upozornila původce smrti své přítelkyně, zachránil před rafinovaným romantickým zločincem. Příběh má všechna kouzla z pera dokonalé královny zločinu slavné spisovatelky Agáty Christy. Je to malá knížečka, která má 170 stráneček, ale tato kriminálka mi v mé sbírce chybí a přiznám se, že mi vlastně ani nevadí, že mám trochu jiné vydání, než které vydává knižní klub. Jsem rád, že ji vůbec mám, protože Vydělaj sem vraždu se špatně schání. Takže Vydělaj sem vraždu. No a když už jsem byl v antikvariátu na Knihobotu, já pokaždé zapomenu, jestli to přesně jmenuje, a mám tendence říkat trochu jiný název. Tak jsem objevil knihu od Anne Girardové Madame Picasso. A to už je z mé oblíbené edice beletrizovaných životopisů, takže se mi tam nemohl nechat. Ona byla poměrně za dobrou cenu, pokud se nepletu. Asi za 90 korun jenom dokonce. No, teď nevím úplně přesně. Každopádně, tato kniha by měla vyprávět tedy o Madame Picassové. Je to utajený příběh Evy Goulové, nezapomenutelné ženy, jež získala srdce jednoho z největších malířů naší doby. Já mám rád životopisy, beletrizované životopisy, které vydává Metafora. A tak bylo logické, že tuto knihu tam rozhodně nemůžu nechat. Tak to byly knihy z antikvariátu, které jsem pořizoval, i když primárně jsem tedy chtěl kupovat pouze Agátu Christy, no dopadlo to, jak to dopadlo. No a následně mi přišel ještě jeden balíček, ten mám zatím nerozdělaný, a je to z e-shopu ABZ knihy. Já jsem totiž poměrně dlouho scháněl jednu knihu, kterou jsem nemohl nikde najít, až u nich se mi objevil, a teď vám ji tedy ukážu. Takže rozstřihneme obálku. Je tam ta správná kniha? Je tam, přátelé, je tam. Mám konečně doma knihu od Anny Bartové Guta z bubnu.
To je kniha, kterou jsem schránil poměrně dlouho. Já jsem od Anny Beatrix Bartové četl Prokletí Schwarzovy vily a Tajemství prachu a krve. A to byly knihy, které mě velice zaujaly. Tak zaujala mého kocora obálka, která tady šustí, tak jdem opatrně dolů. A vrátím se ke knize. Toto by měla být historická kniha, je to, pokud se nebetu, prvokina Anny Beatrix Bartové, kterou si chci přečíst už poměrně dlouho, protože, jak víte, já mám moc rád historické romány. Takže jsem opravdu hodně rád, že jsem k němu sehnal a že už ji mám konečně doma. A myslím si, že co nejdříve se do ní určitě pustím. Takže guta z bubru. No a to je poslední kniha, kterou jsem si v dubnu, tedy doufám, poslední kniha, kterou jsem si v dubnu pořídil. Takhle vypadá Hromádka uceleně. Tak to jsou knihy, které doufám brzo ozdobí moji knihovnu a zůstanou v ní jako klenoty. Aspoň tedy doufám. Tak, to už je z dnešního videa úplně všechno. Já budu moc rád, pokud mi opět do komentáře napíšete, jestli jste některou knihu četli, popřípadě co aktuálně čtete, a nebo jestli třeba čtete komiksy. Já jsem upřímně hodně zvědavý na Pohádkov, jak už jsem říkal, je to můj první komiks, no ale to už jsem říkal několikrát. To je z dnešního videa úplně definitivně všechno. Já vám přeji krásné jarní dny a budu se těšit příští pátek u dalšího videa. Na viděnou. A nezapomeňte, čtěte.